Botanická zahrada slavnostně zahájila výstavu orchidejí, která je k vidění v březnu ve skleníku Fata Morgana. Návštěvníci tak mají tentokrát jedinečnou možnost poznat miniaturní i gigantické orchideje z Ekvádoru. Botanická zahrada disponuje obrovskou sbírkou orchidejí. Máme jich celkem 2500 druhů a není možné všechno vystavit najednou. Proto v letošním roce jsme se zaměřili přímo na zemi Ekvádor a jsou to nejmenší a největší orchideje, které se nacházejí v této zemi. Určitě druh, který bych rád vyzvedl, tak to je Phragmipedium caudatum, což je orchidej vystavená ve štole. Je podobná střevíčníku pantoflíčku, velice známé orchideji. A ta má takové fousy z květu, které mohou dorůstat až 60 cm. Naproti tomu návštěvníci uvidí i miniaturní orchideje ve vitrínách či originální dekorace. Jejich autorkou je i tentokrát přední česká floristka Klára Franz Vavříková. Diváci by měli rozhodně dorazit už kvůli tomu, jaká je tady sbírka orchidejí. Pro mě samotnou, a to s květinama dělám docela dlouho, je to objevný a neustále. Loni jsme to dělali taky a pořád tady je na co koukat, co objevovat. Je tady pro letošek famózní záplava barev, protože téma Ekvádoru, který botanici přivezli ze své výpravy, je to nabídlo. Slavnostního zahájení výstavy orchidejí se zúčastnili také zástupci hlavního města. To letos na rozvoj botanické zahrady vyčlenilo 112 milionů korun. Je to třeba na ten vstupní pavilon, který tady vidíte na té druhé straně. To je nový pavilon, kde bude restaurace, přednáškový sál, nové pokladny, nové vstupy. Bude to i ten jižní vstup ze strany od Trojského zámku. Ale jsou to i nové expozice samozřejmě, takže ta částka je proto tak enormní, aby ta naše botanická zahrada byla i nadále takovou perlou a výkladní skříní hlavního města. Výstava orchidejí z oblasti Jižní Ameriky ve skleníku Fata Morgana bude k vidění až do konce března, a to vždy od úterý do neděle od 9 hodin ráno do 7 hodin do večera.